Tohle jsou typy spolužáků, který najdeš snad v každý třídě. Sportíci, a ti se hnedka dělí na dvě skupiny. Máme tady sportíky kokoty a sportíky normální. Sportíci kokoti jsou takoví ti, kteří umí jakžtaž kopnout do balónu, nejsou v tom nějak extra dobří, ale cítí se jak totální vole mástři a chodí nějak takhle prostě po té škole, vole strašní frajeři. Jsou nejvyzamyšlení a po škole většinou ti lidi končí někde na stavbách. Sportíci normální jsou na sporty fakt talentovaní, jsou pokorní a dá se s nimi normálně bavit. Další skupinou jsou přerostlíci. Jsou to většinou lidi, kteří mají třeba 2 metry, nebo jsou prostě fakt obrovský a v každý třídě minimálně jeden. Můžou být buď 2 metry do výšky, anebo jsou třeba extrémně tlustí, ale každopádně tyhle ty lidi většinou nechceš úplně srát, protože víš, že by ti vole natáhli a ty bys jim tam usnul. Dál tady máme klauňáky. To je většinou jenom jeden člověk ve třídě a je to ten, který dělá největší srandy a vlastně ho všichni mají strašně rádi. V každý třídě se taky nachází většinou bídař. Většinou je taky jenom jeden a tenhle ten bídař je člověk, který dostává strašnou bídu od všech. Ty lidi se to kolikrát ani nemůžou, ale prostě se narodili jako bídaři, takže jim to jako předurčeno dostávat bídu, ale vy byste se těchto těch lidí měli zastat. Každý třídě taky bývá minimálně jeden člověk, který je alfa. Častokrát to bývá někdo ze sportíku a častokrát to může být i pěkný kokot, ale většinou tahle ta alfa, co řekne, tak ostatní ho poslouchají. Poslední tady máme vole hraběnku, vole. To je taková ta holka, která se nejvíc cítí jako nejkrásnější holka ve třídě. První se maluje, první píchá, většinou s alfou. Většinou jsou v ní všichni kluci zamilovaný, kámo, ale pozor, po 9. třídě většinou hraběnky ztratí všechnu svoji krásu a buď skončí někde v Albertu za pokladnou, anebo se z nich v horším případě stanou totální kurvy. Takže kámo, to nikdy nebrat, vole. Všichni ostatní jsou průměr a většinou se částečně řadí k jedné nebo ke dvou těm definicím. A pro další tipy dávej follow, nezapomeň taky sledovat na Instagramu.